Posloucháte Rozjedeme to s Alčou a mým dnešním hostem je Denis Chrpa a jeho projekt Fotoland. Denisi, pověs mi, děláte tedy fotoknihy, fotoalbumy, proč tohle? Proč ne něco jiného? Jak vás to napadlo vůbec? Tak jedna věc je ta, že já sám osobně mám polygrafickou školu, což to, s tím se prostě zabývám. Jo, je pravdou, že ve své práci jsem trošku o tohle tématu právě oběhnul, ale co třeba půl roku zpátky jsem byl na jednom open house, kde jsem prostě sledoval tady ty novinky, kde ukazovali různý kalendáře právě nový, jak můžou vypadat. Hrozně mě to zaujalo a začal jsem se zajímat o to vůbec, jaký ty produkty jsou, a zjistil jsem, že tady na českém trhu vlastně jich je jenom zlomek, jo. Ono se to třeba nezdá, ale jich je fakt pár, jo. A my jsme se rozhodli, že bychom chtěli touhle cestou vlastně rozšířit tohle, jo, aby ty lidi si mohli vybrat opravdu tematický věci. Aby to bylo jednoduchý. Přesně. Chceme, aby to za prvý, jedna věc byla rozšířit to portfolio, druhá věc byla ta vlastně příležitost mít software, který vlastně nemusíte stahovat do počítače, nic, jo, prostě jednoduše kliknete na naše stránky, tam si vyberete, co se vám líbí, jak nějakýkoliv motiv, produkt, a ten vlastně naskládáte si tam ty své fotky a v ten moment vlastně máte hotovo, vy jenom odešlete a vlastně už se o nic nemusíte starat. Takže zkrátka je to úplně jednoduché a zvládne to úplně každý, v podstatě malé dítě. Prakticky tak. Tak tohle můžete se podívat na stránky www.foto-land.cz.